Teď jsem právě, že před chvilkou jsme se tady bavili o písnice, která dohrála, že mi to připomíná Beatles. To je dobře, ale... To je výborný, jako že jo? Na to jsem vyrůstal, takže jako... Vyrůstal jsi na Beatles? No jasný. Ale že nejsi zase tak starý. Nejsem zase tak starý, ale jakože teď už to neposlouchám delší dobu. Jste, kluci, my máme před sebou poslední věc. Písničku se jmenuje... Písnička se jmenuje Sometimes There Is Too Substantial. No a právě k téhle věci se váže docela zajímavá skutečnost. Popište to trošku, jaká? Skutečnost. My jsme dostali nabídku od jedné anglické básnířky. Teď nám do toho kašleš. Sorry, jsme mocná. Od jedné anglické básničky jsme dostali nabídku, jakože ona schání kapely, nebo scháněla po celém světě na celosvětovou kompilaci Freddie Mercury Tribute a vybrala si jako z internetu přes MySpace nás, takže jako velká podsta. A že nám dala k dispozici nějaký básně, z které jsme si měli vybrat jednu báseň a na to napsat svou vlastní hudbu. No a uspělo to, bude to na té kompilaci? Na té kompilaci to bude, ona bohužel jako my pracovití Češi jsme zase tu písničku měli jako první a na zbytek těch kapel, co oslovila, čeká už asi půl roku, tři čtvrtě roku. No, takže. Dobře, no to je velmi zajímavé, pánové, to se málo k tomu, komu teda podaří. No uvidíme, co z toho vyleze, no. No a vy jste tady prosáklo teď během vaší písničky další informace, to, že vaše jedna věc, z které desky, jste poslední nebo jste staré? První. Jste první, hrála v rádiu v New Yorku. Jo. A jak se vám to stalo? No zase ten všemocný internet, no. Takže si vás opět někdo vyhlíd a... Zase nás oslovil jeden DJ Ameriky v New Yorku. No a hrál to tam. Tak to je velmi zajímavé. Chtěli byste, kluci, na konci tohoto rozhovoru někoho pozdravit, povzbudit vaše posluchače, ať vám posílají SMSky? Tak já bych to jakože fanoušky hlavně. No jasně, to je důležité. Jo, pokud jako ještě tady nemáme žádný tady odsaď, tak bych je chtěl oslovit, ať nás poslouchají a posílají SMSky a ty, co nás znají, tak ať taky posílají SMSky. A jmenovitě nechcete tady každý třeba Majku, ne, Pepíka, tak to ne, ne, jakože tak rodiče zdravíme a takový to se nehodí, no. To je normální to všechno. Já bych možná ještě pozdravil na té poslední písničce, s náma spolupracoval sbor z Brněnské konzervatoře, jo. Tak ty bych pozdravil. Hezky, tak to se máme teda na co těšit. Takže pánové, já vám děkuju moc. Taky děkujem za pozvání. No a my půjdeme na poslední song a nezapomeňte pro brněnskou kapelu The Creeps hlasovat SMS-kou ve tvaru RX Mezera a tohle všechno posílejte na číslo 900 0609. Pro Radio Rockmax Zuzana Ciranová.